Vážení diváci, dobrý den. Dnes tu s námi sedí doktorka Andrea Ryšánková, která mimo jiné v Dextru vyučuje masérské kurzy. Andreo, dobrý den. Dobrý den. Já se vás v první řadě zeptám, co vyučujete. Vyučuji v Dextru kinezio-taping. Dobře, tak se vás tedy zeptám, co to vlastně kinezio-taping je a popřípadě komu je určen. Tak kinezio-taping je metoda, kdy využíváme lepení elastických pásek na kůži a používá se všude tam, kde potřebujeme snížit bolest, zrychlit hojení, působit na svalovou funkci, ať ve smyslu tonizace oslabených svalů, tak uvolnění těch přetíženích, tak používáme při třeba optimalizaci i kloubní funkce. A jak moc jsou tyhle ty kurzy vyhledávané? Jsou hodně populární? Tak v současné době jsou hodně populární. Myslím, že zvlášť teď po olympiádě, kdy hodně sportovců tam bylo zatejpovaných, tak se kinezio-taping víc dostal do povědomí veřejnosti a chodí stále víc lidí. My o vás také víme, že máte soukromou praxi. Jaké procedury nabízíte? Tak já dělám hlavně manuální medicínu a soustředím se hlavně na funkční poruchy pohybového aparátu, dále dělám sportovní fyzioterapii a jako lektor skupinových cvičení se věnuji kompenzačnímu tréninku a pilates. A jaké procedury jsou ve vaší rehabilitaci nejvíce vyhledávané? To se nedá říct, jaké konkrétní procedury. Většina klientů přijde s tím, mám takový problém a vyřešte ho a je mi jedno jak. Většinou ten postup je takový, že se tyto metody, včetně třeba kineziotapingu, kombinují právě na míru tomu danému klientovi nebo pacientovi. Výborně, já vám moc krát děkuji a přeji hezký den. Hezký den, děkuji taky.